Správný výběr náhradní hlavice k elektrickému kartáčku je klíčový. Má totiž velký podíl na tom, abyste o zuby správně pečovali. Zuby byly kvalitně vyčištěné a přitom jste neškodili svým dásním. Proto vám představíme jednotlivé druhy hlavic Oral-B a poradíme, kterou vybrat právě pro vás. Základním typem je druh Precision Clean. Ty jsou vhodné pro každodenní čištění, vlákna hodnotíme jako středně měkká. Druhým nejčastěji používaným druhem jsou hlavice Cross Action. Ty jsou rovněž středně měkké, ale vlákna mají jinak navržená. Na hlavici jsou nakloněna pod různými úhly. Během čištění proto lépe obklopí celý zub a vyčistí ho ze všech potřebných směrů. Pak tu máme dva specifické typy, které mají na hlavici kromě vláken i silikonové prvky. Prvním typem je hlavice 3D White, která má uprostřed drobné silikonové kolečko. Tato hlavice je určena pro preciznější leštění zubů. Jako druhé do této skupiny patří hlavice Floss Action. Ta má 4 drobné silikonové prvky, které se starají o odstranění maximálního množství zubního plaku. Obě hodnotíme jako středně měkké. Posledním typem oscilačních hlavic pro dospělé jsou měkké hlavice Senzi Ultratin. Ty jsou určené pro citlivé zuby nebo dásně, ale také pro osoby, které s elektrickým čištěním teprve začínají, či na kartáček příliš tlačí. Hlavice pro dětské oscilační kartáčky jsou již tradičně ozdobeny obrázky z oblíbených pohádek či filmů. Mají velmi jemná vlákna a jsou i velikostně menší. Děti je mohou používat od 3 do 10 let. Poté doporučujeme přejít na jemné hlavice pro dospělé. Oral-B v loňském roce udělal celou reedici náhradních hlavic pro oscilační kartáčky. Proměnou prošly všechny dříve zmíněné, kromě typu na citlivé zuby a dětských hlavic. Hlavní změna spočívá ve výměně indikačních vláken z modrých na zelené. Ty neblednou do bílé, jako to bývalo u těch modrých, ale světlají do žluté barvy. Kontrast je větší než u těch předchozích a také lépe poznáte, kdy je potřeba hlavici vyměnit. Obměnou prošly i hlavice pro sonické kartáčky Oral-B Pulsonic. Klasická hlavice pro každodenní čištění se středně měkkými vlákny má jiné barevné provedení. Kompatibilita pro všechny kartáčky Pulsonic ale zůstává. Nově seženete i hlavici s měkkými vlákny pro citlivé zuby a dásně. K poslednímu druhu elektrických kartáčků Oral-B iO máte na výběr ze dvou hlavic. Typ Ultimate Clean má středně měkká vlákna a je vhodný pro běžné každodenní čištění. Pokud máte citlivější zuby nebo upřednostňujete jemnější vlákna, pak vyberte hlavici Gentle Care. Pokud máte bezproblémové zuby nebo se vám naopak usazuje více pigmentových skvrn na zubech, vybírejte ze středně měkkých hlavic. Upřednostňujete naopak jemnější čištění? Pro každý typ elektrického kartáčku Oral-B si proto můžete vybrat variantu s měkkými vlákny.